Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Pojďme se podívat na to, jak vám to ty karty připravily. Tak to je pán osudu. Jak vám ten pán osudu připravil? S čím vy vykračujete do nového roku? Jaká je taková pravda o té vaší věci, že tam je určitá oddělenost od partnera, partnerky? Je tam oddělenost od druhých lidí? Je tam v celku i oddělenost od moudrosti druhých lidí? A chodí mi, že tam vykračujete jako vstříc něčemu většímu. A může to být nový pohovor, nové přijímací řízení, ale já mám až přes příliš jako obavu z toho. Jo, měl bych jako povyrůst vnitřně, měl bych tam jako přeci nakráčet sebevědoměji a ne se předem jako z toho hroutit. Vykračujete, řekl bych, stylově, spokojeně, uzemněně, ale jenom to sebevědomí by to chtělo vytáhnout. To, co proklamujete, je, co vás strhlo sebou do nějaké propasti. A tady mi ta karta připomíná toho démona, kterého potká Gandalf, jo, v dolech Moria. Jak s ním pak padá do té temnoty, tak mi to přijde jako, že proklamujete to, co je temné a co vás strhává a realizujete tím trošičku nějaké boje, které jsou ale malicherné, to zajímavé, a jsou malicherné, jsou nepodstatné a nevyjasňují
ale vlastně nevytváří ani nějak moc chaosu, jenom realizuju určitou nezralost. Přičemž jsem vlastně chtěl pravý jako opak, jo, tím, co proklamuju. Já jsem chtěl přece ukázat, jak velkým bojovníkem světla jsem. A v tomto případě u vás to představuje nějaká žabomyší válka. Jsou věci, co? To, co kopírujete, a teď je to hodně zajímavé, protože já o světelných hodinách hovořím v nadcházející části, které jsem došel, že natočím u minulého znamení. Jo? Takže ještě bude tohle video mít jednu část a tady, co kopírujete, přímo s tím souvisí, takže možná to nadcházející video pro vás bude jako inspirací. Nicméně, co jiného kopírujete, je časový rozvrh. Časový rozvrh někoho jiného, namísto toho, abyste si stanovili svůj vlastní časový rozvrh. A kopírujete, a teď mi nechodí, že to je špatně, schopnost radovat se z malých věcí. To, o co přicházíte, je schopnost jakési analýzy, právě protože do toho roku vstupujete v celku jako v klidu, ano, bojujete s něčím, ano, je to něco žabomyšího, ale vlastně tím přicházíte o možnost něco rekapitulovat. To, co se zakončuje, je zmatek a chaos a přes příliš rozdrobená pracovní aktivita. Což může být vztaženo k tomu, že přicházíte o rekapitulaci, o možnost rekapitulace, že se něco zakončuje a jde to mimo vás. Jo, může se tady rozvázat nějaká smlouva. Možná, že to, k čemu směřujete, není to pozitivní, co jsem říkal, že se ucházíte o novou práci, ale možná, že jdete teprve s výpovědí k někomu. Jo, takhle ji nesete na ruce. A tomu, komu předáváte odpovědnost, je zaměstnavatel. A chodí mi říct plátce něčeho. Jo? Někomu, kdo platí. Ať platí vám, nebo ať platí někomu jinému. Může to být i třeba předání odpovědnosti partnerovi za složenky v tuhle tu chvíli. Ale mně přijde, že tenhle ten člověk je s tím jako v souladu, že tam není moc naštvaný, že to zvládne. Jo, proč ne? Fáze. Tak chceš najít nějakou novou práci, nový místo, tak fajn, tak 3 měsíce to zvládnu, tak v klidu. To, co o vás druzí zjistí, souvisí přímo právě s tou výpovědí nebo s tou novou prací. Že to neututláte. A teď mi chodí pod tady tím démonem, že to je nějaká žabomyší válka v práci. Jo? Že to, co proklamujete, je, jak s něčím velkým tam jako bojujete. Ale vlastně je to vaše žabomyší válka a bylo by možná čistší říct, jako dávám výpověď. Stejně to o vás druzí zjistí. Už mě to tady nebaví, dávám výpověď. Proč proklamovat, jak je nějaký velký zlo v té firmě, když prostě můžu jednoduše říct, nebo jak mě využívají, nebo jak tohle, jak tamto, když můžu říct, odcházím. Jo, je tady přetahování vlastně toho uvědomění. To, co máte dělat, je nechodit s kolegy na drinky. Nevím proč, asi z vás tahají rozumy a moudra. Nechoďte na drinky prostě s někým, a s kým pracujete. Takové je info pro vás. Tak, váhy, jako máte duchovní zbraň, tahle mi vystřela tak jako do ruky, no jo. Já tam v ní cítím jako výživu. Vyživuju něco a tady to je v té pozici, jako když třeba najdete srnečku a chcete ji zachránit, že jí dáváte umělou výživu. Je to doslova duchovní zbraň, dávám výživu něčemu, co je menší než já. Takže třeba si dokážu představit, že si udělám meditaci, jak krmím ryby, nebo si dokážu představit, a víte, co mi to teď i jako chodí v denních rituálech? Ráno vstanu, nakrmím rybičky, nakrmím želvičku. Jako úplně mi tam chodí, že vaši duchovní zbraní je jako péče a starost o malé, kterou můžu vlastně praktikovat i vně. Jako.
že to je to, co mě nejvíc pomůže, být v přítomnosti, nedělat si velký starosti, nic jako zásadního neřešit. Tak, ze zlatého kartopádu. Tahle mi chodí. Máš v sobě hodně síly, potřebuješ upustit páru, najdi vhodný rámec. Obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. Studuj, co tě baví, pak půjde vše dobře. Já myslím, že takhle dobrý. Tak na viděnou v další části. Para sa.